Sponzor pořadu GameSell. Nejlevnější digitální distribuce her v České republice. Hry za pár korun. Více informací naleznete na stránkách GameSell.cz a Facebooku. Protože je to velice dobrá hra. Já jsem spadl. A my jdeme dělat questík. Ano, jdeme dělat questíky. Něco nějaký zapni. Take over a store. Pane Míro? Počkej, já odcházím. Domyslí motherfucker. Jo, počkej, to nebyl tam, ten motherfucker. To jsem byl já. Dělej. Ježiš, ty jsi ten homo. No jako, jak nám pomůže, že jsme počítačový simulace, když jsme v realitě? Teď jsi to tam měl, že mu tím zničíme všechny systémy, když zničíme tu simulaci. A to pak zničíme naše superschopnosti. Mhm. Ale to my nechceme. Třeba pak budeme mít. Jako, že by si to přinesl jako v Matrixu, jako do reality. Přesně tak. Závod. Já myslím, že už vedu. Já myslím, že ne, piče. Ne, běž ty zmrdě. Oh, fuck. Já běžel po vodě. So you should be able to hack it from right after. Oh shit, nigga. I'm here. Hey Ardive, tady je Get Mobile. Tak si naser. The fuck hacking? Ha. První. The fuck? Oh, to bylo velice těžké. Fucking kids is Joe's easy. Aha. What just happened? Jsme se jako nahackovali. Kriplové! Zabijem je, zabiju je! Hej, oni uvězdí. Ty vole, já budu bojovat snad jenom ručně teď už. Já taky. To ani nemá cenu bojovat jinak. What did you say? Fuck. Motherfucker. Go to f***, oh bitch. What are you doing? Ty krávo, oni se proměnil, ty jsi mrtí. Ne, já ho chtěl zabít. Ty krávo, ty jsi mrtí. Počkej. Go to f***, oh bitch. Bite Russian, bitch. Lol, já zabil dva najednou. Na fakt portály. Co to je? Pojď sem! Mám to! Zabil jsem to. Kam jdeš? Dobrý den, vedle. Zdrhám. No, zkus mě trefit, Aiza, zkus mě trefit. Vedle, piču. Hack the planet. Jo, nahackovali jsme se na planetu Zemi. Velice těžkým hackem. No, hrozně těžký. Mhm. Oh shit, konečně můžu běhat po zde. Oh, what the fuck? Rychle. Rychle. Oh, musíme ničit Zinjakovi ty statues. Nevím, jak je to česky. Sochy. Další. Počkej, super sprint. No, já nemám, mám málo dat, pane Míre. Víc dat. Já mám 32 dat.
To ano. Ninja ano. Reflex. The fuck? Ještě si nějak vylepším super sprint. OK. Ardivé? Ano. Pojď sem. Teď nemohu. Musím zabít debila. Tak já jdu za tebou. Ty krávu. Koukej, co mám. Koukej, co mám já. To je lepší. Mám get mobile. You motherfucker. Pojď sem. Já? Čum? Teď nemohu. Ale čo někoho zabít, vole, jak můžu. My jsme nějaký kreténi, vole. Seru na to. Jsem HPčka, debile. Čekej, já jdu zničit tohlensto. Ten štít tam se mi nelíbí. GTFO. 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 Bye bye. Naschledanou. Jo! Die, you motherfucker! Ty už jsi zničil jeden generátor? No, tamhle třetí. Jo. I'm here, motherfucker. Jsem je skopal. Haha. Hej, cože? Tady přišel nějaký silnější. No, já jsem to taky čuměl, já jsem ho zmrazil a zabil na IKáčko. Já jsem taky za IKáčko, ale co to sakra... Do prdele, vole. Já vás zdravím, pánové. Já odcházím. Já zabil dva na jednou. Hi, bitch. Já doufám, že mám ještě místo na disku. Kurva, jaký debil, vole. To mě furt střílíš. Ty zmrde. Je můj. Já je budu ničit. Ano, zachránili jsme město. Já bych skoro řekl, že na jedné ceduli, kolem který jsem běžel, bylo obej. Musím se na to podívat. Tady na ty, tady, čum. Obej, lol. Já vím. Čekej, jdem započít misi. Ty král. Breaking the law. Počkej, já si nejdřív dám to. This should be interesting. No kidding. Does this guy really think we would just trust some random ghost in a machine? What if it's a trap? What's the worst that could happen? I die, you die, we all die. Any combination that involves death at all, really. Bitch. Ahoy. Aha. What the fuck is this? Simulation will remain open. The closer you land to the center, the stronger the connection. Uh-huh.
Či něco? Pane vrchní, ty brambory jsou úplně studený. To je takovej druh. A ten řízek je taky studený, šahněte. Ty přišahněte, když je teplej, teď bych měla limonáda na to. A kde jde? To si vemte a přineste mi novej. No teď, pane, to se vám řekne, že jste takhle ohnul. A kde jde? No. Tam já ten vrchní den chutím, že moje pana obrovský muž, tak se si mi dám mít robotu a brusí mu nuž robotu. Mezitím jde telefonovat a ten host odejde a nechá mu tam 20 jako za pivo, co si dám. A mu říká, to jsou dneska lidi, nechá mi tu 20 tuzera a odejde bez placení. Já bych vám řekl pravdu, pane, já tyhle ty druhý řízky taky nerad, protože veškerou energii, kterou vám ten řízek dá, to zase ztratíte tím kousáním. Co je za blbost? Čeká, já si musím nasadit sluchátka. Pojď to dáme. Míro, rychle. Já už nemám kam jít. A už jsem to udělal. No. Nefadí. Zase tam běží kůl. Já chci jenom super schopnost. Budeme muset dělat vedlejší questy. Ty piče. To jsou mety. O. Za tohle nám nějak vylepší síly. You motherfucker! Bitch! Ty zmrde. Dostal jsem ho, bitch. Zasrad zmrde. Musím dát exit simulation? Jo. No, dopadlo. Potřebuji bys mrdat. Dělej ty cice, nemám super sílu a jsem z toho schopný tě zabít. Třeba co řekl? Chceš, tady nemůžeš mlátit, že jo? Já můžu všechno. Tak to zkus. Tak ne, co mi nechci. Prdele, kde je ta svině? Tady. Ne. Also, I should be able to create an upgrade to your blast with this. Sure, why not? Počkej. No. Hey, Kinsey, you wanna fuck? Ona mě ošukala. Mě taky. Hey, Kinsey, wanna fuck? Let's go. Byli jsme znásilněni. Ještě já se nechám ještě jedno. Ne, ona už nechce. Asi se jí nelíbil můj velký út. Oh. Hey, Kinsey, what the fuck? Let's go. A ty jsi vlastně šel se simulace, aby se jí zašukal. Hmm.
I'm back. Me too. First thing I need to... Myslím, že máme problém. Oh. Fuck. Víte, prdel narvat to dost... Ardive? Jo. Čum? No. Tron? Hovno. Gipno. To je slátaní na všeho dohromady. Jste za blbečky. Nemali by to střílet. Amerika, Amerika. Amerika. Oh yeah, Amerika. What did you say? Já chci dubstep gun. No, já hořím. You motherfucker! What did you say? Zjiš ten teleport. Jak? Jsi do toho síle. Ty budeš mladit míru, to si mě blanděte? Já jsem zasraný Morpheus. Ty na mě čumíš? Zložili jsme virus. Ty král. Co děláš? Míra, počkej na mě. Počkej, idiot! Oranžový robutek. Chyť ho zmrt. Já tě zabiju. Jdi za tebou. Ne, je přede mnou. Ne, je tady. Ne, už je před tebou. You motherfucker. Nadběhnu mu. You bitch. Ne. Co drop? Jsem ho zabil. No. Víš, proč to nevezmím přes baráky, když u mě zase není líto? No už jdem se nahackovat. OK. Ježiš, čím se to? Easy shit. Já vím. No. Co dále? No, bo to by policajti už. Další hack. Hotovo. Easy shit. You bitch. Zdroj ardívku. Horseman. Že mě nechytíš. Že tam nebudeš dřív než já. A že jo. Bitch. The fuck? Catch that shit. To jsou hajzly! Cože? To jsou ty hajzly! The fuck? Bojujeme proti záchodu. Proč proti záchodu? Já nechci bojovat proti záchodu. Kde jsou? Tady je záchod. Hej, oni mají super schopnosti. Na to zrovna čumě. Že mě bije záchod. Fuck. You motherfucker. Ty kdo? Čím je Profesor Genki! On má taky super schopnosti. Pojď ho zabít. Počkej, nemohu. Počkej, ale tady je pan... Tady je profesor Genki, my ho musíme zabít. Kde? Záchod! Zap to! Bitch! Je to mrtvé. Ne, byl pan profesor... Další záchod! Ulička!
zabil jsem záchod. Do kuličky musím střílet? Ne, musíš k ní přiběhnout AEčko. Jubej, zastav. Kde? Tamhle. Jdu po ní. Ty krav, to je nějaká zasraně rychlá, ne? Kam to se nedá dohnat. Dá. Jde to rychlejší, jak je? Není. Pojď sem, ty děvko. Ty svině! Já tě dostanu. No, já jsem sklával. Chytání gule. Nebo ne? Ne. Po guli! Mám guli! Gule! Jdeme. Počkej, pardon. Jsi to započal? The fuck? Ty! Oh fuck! So very relaxing. Na jednu střelu combo, 22. Lol. Oni se teď počítají i lidi, víš? Máme bronz. Ardive tank. You motherfucker. Už jsme silver. A ne Ardive. Mhm. Která máme v pohodě. To bude. To není baví. The fuck? Takový bláznivý kůň. Lol, 7,5. Nahrát virus. Okay, this is it. One more program to insert into the system and the area will work nicely. Just keep things safe while I upload it. Tři vlny. Ahoj. No fakt, jsi mě ukrad. To nemůj. You bitch.
Hej, to jsou, ty jsou naši, to jsou Saints. Ne, nám pomáhají. Saints. My nepotřebujeme pomoc. Bitch. Čum. Čum. Čekej. Když do toho bouchnul baseballku, jako půjde odletí. To zkusím na tebe, pojď sem. Ty piču. Pane Míro, máš rád baseball? Shit. You motherfucker. The fuck? Lol, ty nemůžeš umřít. No, nemůžeš. Kde seš, ty vole? Můžeš umřít. Jsi někdy úplně v prdeli, jsi mrtvej. Nejsem. Mně to píše Revive Your Homie. A to nejsem já, to jsou ty Saints, jak tam přijeli. Fuck, to jsem zabil já. I'm gonna for you, my homie. I can do this. A mám ten super sprint. Oh, homie. No, zklamal jsem. Jdu opíchat Kinsey. Ne, já! Ty hajzle, to je moje. Nope. Kam ty auta měli ty z metku. Kinsey, kde jsi? You bitch, I'm gonna for you. Kinsey, musíme, rychle. Don't touch her. Rychle, on už je zde. You bitch. Pan, ano, ještě, už. Ještě nic netušící Ardif, ale už... Ano, už mi dala pěstí, už je to tady. No to... Už jsem byl obšťasten. Surprise! Teď já. Hey Kenzie, you wanna fuck? Let's go! Oh shit, mind control, co to asi bude dělat, ty vole? Ty vždycky, když ji opícháš, tak ona ti vylepší nějak postavu. Ona nechce. You have to wait until I want it. Nasrat na ní, jdu zpátky. Byl zase super schopnost, jo. Jak může nechtít, my jsme černí. Máme obří... Obří pomůcku. I'm back. Víš, že už natáčíme tak 20 let. Nenatáčí. Já jsem se zas bugnul, do prdele, vole. Do psího Ana. Smolík. Pojď sem, pojď mě praštit. Ne. Ty hajzle. A kde seš? Na to z té simulaci. No tak ty vole, tam nejsem. Tak pojď. Já se tu vylepšuju. A na ty, co si tam vylepšuješ, prosím, to si můžeš vylepšit tady. Ježiš, zasraná můra, do prdele, ticho. Powerplay. Combat. New quest. Myslím, že už natáčíme jak těch 20 minut. Mhm. Takže dámy a pánové, to bude pro dnešek vše. Mhm. To je zatím. Papa.